Jestliže nevstoupíte do družstva, dcera přestane studovat. Mě, že vyhodí z práce, bratr ztratí zaměstnání, že musíme vstoupit do družstva. Tak tatínek potom začal pracovat jako družstevní kovář. Měl plat 600 korun měsíčně, no a potom zjistili, že družstevníci potřebují taky jídlo dobrý. Tak maminka, když se vstoupila do družstva, tak ji vzali jako na přípravu jídla pro družstevníky. Vím, že vydělávala 5 korun denně.